Aokigahara je známá svou neobvyklou geologií. Pod zemí se nachází stvrdlá láva, která pohlcuje zvuk a ruší kompas. Návštěvníci hlásí, že slyší kroky, i když jsou sami, a že se mezi stromy pohybuje něco, co vidět nechtěli. Od 50. let minulého století se Aokigahara stala místem, kde lidé přicházejí ukončit svůj život. Policie zde každý rok nachází desítky těl. Na stromech visí pásky, které nechávají rodiny, aby se jejich blízcí mohli vrátit, pokud si to rozmyslí. Turisté i pracovníci záchranných týmů mluví o podivných věcech. Postavy v bílém zjevující se mezi stromy, chladné doteky na ramenou a hlasitý šepot, který přichází ze tmy, i když v lese není nikdo jiný. Podle japonských legend tu bloudí Yurei, duše lidí, kteří zemřeli s obrovskou bolestí. Mají prý bledé tváře, dlouhé černé vlasy a plují těsně nad zemí. Návštěvníci hlásí, že je tyto duše sledují. A někdy je dokonce vedou hlouběji do lesa. Jedna z nejznámějších výpovědí pochází od turisty, který uslyšel pláč. Šel za zvukem, ale když dorazil na místo, byl tam jen modrý stan, uvnitř nikdo. Pláč ale pokračoval dál, přestože kolem nebyla ani stopa po člověku. Aokigahara dodnes zůstává jedním z nejzáhadnějších a nejděsivějších míst světa. Nikdo přesně neví, co se mezi jejími stromy pohybuje, ale každý, kdo tam vstoupil, říká jednu věc. Tohle ticho není obyčejné. Pokud tě fascinuje neviditelné a temné, dej odběr. Temné stopy se nestratí,